Kdysi dávno, hluboko v lesích, byla jedna malá vesnice, ve které žila malinká stvoření. Říkali si Šmoulové a byli hodní. A pak tu byl Gargamel, ďábelský čaroděj, který byl zlý. Šmouly nechci ani vidět. Dostanu tě, dostanu vás všechny, i kdyby to byla ta poslední věc, kterou udělám. Ten les je tam pořád. A když budete dobře poslouchat, možná uslyšíte Gargamelův křik. A když budete hodní, uslyšíte i ty malé šmoulí neposedy. Kuchyň. A já už nikdy nespatřím svoji milou dílnu. Tak hlavu vzhůru, nic není ztraceno. Štěstí, že se na sebe mohu dívat znovu a znovu a znovu. Ještě to nevzdávejte, šmoulíci. Ještě pořád existuje možnost, jak se vrátit domů. Můžeme se pokusit dát ty krystaly dohromady. Žida má pravdu. Můžeme se pokusit je složit. Ale potom... Může to být milion pokusů, než narazíme na správnou kombinaci. Ale neztrácejme naději. Co teď? Co si počneme? No dobře, tak jak to vlastně je? Tak jdeme domů, nebo nejdeme? To ještě nevím. Víš, nikdy předtím jsem podobné pucle neskládal. Ale jsem si jistý, že jednou na tu kombinaci přijdu. A co se stane, když tu skládačku nesložíme správně? To zatím nikdo nemůže říct. Šmoulové, nemusíte se ničeho obávat. S pomocí mé nové knihy nejsou pro koumáka žádné pucle složité. Je jen otázkou času, než tu správnou kombinaci rozluštím. Koumáku, ne! Koumáku! Genialitu nikdo nikdy v pravý čas neocení. Hej, kam jdeš? Jdu hledat něco k jídlu. Kvůli tobě musí teďka Šmoula znovu skládat krystaly a já mám děsný hlad. Stůj, počkej na mě. Napsal jsem knihu o výživě a mentalitě dinosaurů. Smak. Dinosaurus, koumáku. To jen můj žaludek prosí o jídlo. Musím co nejdřív něco sníst, nebo budu za chvilku jen kost a kůže. Mám pro tebe něco, co tě uspokojí. Co bys řekl na moji knihu Potrava pro šmoulí mysl? Ne, děkuji, koumáku. Už jsem slyšel tvých nápadů víc, než umím strávit. Co kdybys zůstal tady i se svojí knihou a já si půjdu po svém? Nadčasová moudra šmouly koumáka. Kapitola první. U všech šmoulů. Obrovské fíky pro uspokojení obrovského hladu. Tak blízko a přitom tak daleko. Ty šťavnaté fíky musím nějak sundat. A třeba se mi podaří srazit je kamenem. Hmm.
ty fíky jsou přímo delikátní. Když se ocitnete tváří v tvář prehistorickému nebezpečí, vždy je moudré poradit se se Šmoulou Koumákem, protože on je nejodvážnější, nejstatečnější a nejvíce... Nejvíc máma. Co to... Ne, prosím, nejes mě. Ne, jsem velmi těžce stravitelný. Šmáma! Ne! Šmáma! Já nejsem tvá šmáma, tedy máma, ty bláznivé kuře. Šmáma! Nech mě být! Šmáma! Šmok, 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 šmok. Ale hlad je matkou vynalézavosti. Já už to asi mám. Kdo s tím vejcem třese? Teď mě poslouchej, ty otravné kuře, já nejsem tvoje máma. Bál jsem se, že se toho kuřete nikdy nezbavím. Možná jsem se příliš ukvapil. Ty nejsi obyčejné kuře, ty jsi jen zvídavé mládě, které tolik prahne po znalostech a moudrosti Šmouly Koumáka. A kde mám začít, tak? Ano, vše to začalo před mnoha lety, víš, ještě dřív než teď. No to je jedno. Už bylo na čase, málem jsem tam vyhladověl k smrti. To raději vyhladoví ve skořápce k smrti, než abych byl zaživa sežrán. Koumáku! Mlsoune! Kam jen mohli jít? To nevím, fešáku, ale měli bychom je rychle najít. Taťka už složil všechny krystaly a chce, abychom se všichni ihned vrátili do jeskyně. Prosím, nejes mě, vždyť jsem ještě holátko. Musím se odsud dostat, než si ze mě udělá ptačí polévku. Pomoc! To znělo jako Mlsoun. Mlsoun je nahoře v tom hnízdě. Musíme ho nějak dostat dolů. Jseš si jistý, že je to Mlsoun? Jak ho dobře znám, ten by nikdy žádné jídlo neodmítl. Ne, děkuji, nebudu. Nechci tě nějak urazit, ale měl jsem velmi vydatnou večeři. Počkej, budu hádat. Takže venčíš psa. Ne, jsi uvězněný v krabici. Ne. Vzdej to, fešáku. Snaží se nám naznačit, že vyšplhá nahoru a zachrání Mlsouna. No ještě, že ne já. Pokračuj, divousi, už tam skoro budeš. Au, to by snad mohlo stačit. Au. Tak, divousi, pomoz. Divouci, stůj! A řekl bych, že poslechl. Divouci, kam zmizel? Pojď, divouci, řekneme taťkovi Šmoulovi, že je Mlsoun v nesnázích. Máš naprostou pravdu, divouci. Ten pták se určitě vylíhl z vejce. Ale býti géniem má bohužel i své stinné stránky. Pravidlo číslo 1. Pokud chceš být tak úžasný jako já, nikdy mě nesmíš přerušovat, když sděluji svá moudra. Šmáma. Takhle se chová i Mlsoun, ale jen když má hlad. Takže ty určitě musíš mít hlad. No tak honem, honem jes. Já.
taky bobule ho zrovna nenadchly. Raději bych měl najít Mlsouna. On možná bude vědět, čím nakrmit tohle stvoření. Tedy, připadám si trochu hloupě. Jste si jistí, že to bude fungovat? No, snad ano. Nahoře to vypadá, že chce ptačí máma dát Mlsounovi lekci létání. Chudák nemá ani šálu. Nemohu se na to dívat. Ne! Pomoz mi, tatko, dřív, než se mě tahle přerostlá slepice udělá placku. Drž se, Mlsoune, snažíme se upoutat její pozornost. Jste připraveni? Na tvůj rozkaz. Připravit letíme, konec řečí. Je čas vzlétnout do oblak. Kutile, teď. Leď, siláku. Ty slepice, vsadím se, že mě nechytíš. Bojím se, že nám na to neskočila. Říkal jsem, že tyhle barvy nezaberou. Vydávejte ptačí zvuky. Šmak, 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 šmak. Hlba, hlba. Ach ne, to jsem ještě potřeboval. Dalšího ptáka za zády. Hlba, hlba, hlba. Hlba, hlba. Yeah! Siláku, dolů, dolů. Hlba, hlba. Siláku! Hurá! Jejda, díky za svezení, siláku. To nestojí za řeč, už jsi v bezpečí. Neřekl bych, že jsem v bezpečí, siláku. Udělejte silákovi místo. Neviděl někdo z vás Mlsouna? Musím zjistit, co tohle prehistorické kuře jí. Mama. Počkej, kam jdeš? Ještě jsem ti nedočetl mou... Řekl bych, že není nic hezčího než pořádné ptačí obětí. Vraťme se zpět do jeskyně, moji milí. Je na čase pokusit se o návrat domů. Přesně na to jsem zrovna myslel, taťko Šmoulo. Tohle místo je jen pro ptáky. Jakmile poslední krystal doplní celý útvar, mělo by začít přemísťování. Doufám, že to bude fungovat. Rychle, taťko Šmoulo! Držte si čepice, moji malí! Co se je? Letíme zase domů, taťko Šmoulo! To ukáže čas, mý malí Šmoulové. To ukáže čas. Letíme!